What do we have here? Benzín, to jo, super. What, you want gas? Sorry, the pumps ain't working. Power's out and the generator's in the warehouse next door. Unfortunately, the front entrance is blocked. Maybe there's another way in. Try the roof. That might work. Head out the back so they don't see you. And take some canisters with. Yo, once you get in, turn on the power and refuel those canisters. Now that we're here, we're not moving anywhere. It's too friggin' dangerous out there. Turn. Jo, mají tady kolu, mají tady časáky. Hezký časopis. Je tamhle hodně zombíků. Co bych měl jít dovnitř, ale jestli vlezu dovnitř, tak se zblázním. Strachy. OK, jdu na to. Co děláš, srando? Ježiš, nějaký checkpoint mi to dalo. We were driving to the lifeguard tower when something jumped in front of the car. John lost control and we crashed. He's still there, trapped inside the car. You have to help me get him out, please. Let's do it. Oh, thank you. Quickly, over here. Goodness. John, you're gonna be okay. Here, tak se sem dostali ty. Whatever you want. Lekárnička dobrá, páčilo, nechci. No tak jako čau ty chlapy. Já jdu plnit ten úkol, který se mi přerušil a který bude někde úplně šíleně kilometr. Ode mě pryč. No, ale to říkám, že to bude daleko. Naštěstí jsem to udělal auto, jestli jsem se nepletl. Který samozřejmě nefunguje.
What's in here? Takže se hezky projdu tý benzínce. A to takže jako hodně pěkně. To je srandu. Mi dávají takový rány šílený, ale... Má malou HPček, no já nevím to. No určitě má malou HPček. Tam se mi opravdu nechce. A tam evidentně budu muset jít. Evidentně ta hudba nejde vypnout, takže bude lákat zombík. A hurá znova k benzínce, už jsem tu. Odkud to běží? Kurá benzínka, znova. A zase. Fuj, jsem zase lekl. A teď to nebylo tak strašný, ale. Ha!
ten výbuch mě vzal sice trošku sebou. Ale aspoň už po něm, ty. To je auto, tady je auto. Kanistru. Ne, teď jsem se nelek. Teď jsem s tím čekal, počítal nebo něco takového. Tohle ne, jako ty. Jsou nějaký šílení bersekové, ty, jak koukám na to. To je všechno na teda. OK. Úkoly popolu. Doneste pivo z benzínky, aby možná spálit těla. Doste kastr s paletem Mikeovi. Jo. Thank you.
nevidím, dobrý už jo. Ups. Vyřidičák neměli dávat ani, když jde o zombíky, ty. No, třeba z toho důvodu, že jsem to napral tady. No, prostě napral. Moje schopnosti jízdy, ty. Jak já jsem mohl dojet Gran Turismo na maximálku, ty. První a druhý díl fakt nechápu, ty licence. Možná, že to bylo tím, že jsem to nemusel ovládat na klávesnici. Hey, thank you. This should do it. By the way, I'm Mike. I got the bodies piled up outside. Guess we better do this. So. Na úkoly. Okay. No, tady bude odměna. Ještě kouknem opravdu. Jo, dobře. Už se netrefím ani do schodů. Tak. Molotov koktejl. Nějak mi to hodil na zem jak psovi, a to z toho důvodu, že nemám místo. Ty molotovy. Molotovy si nechám. Some fucking vacation, huh? I can help you out though. You need a weapon, I'm your guy. Bricks and baseball bats can only take you so far. Torch them. They burn real easy. Get yourselves a couple of Molotov cocktails and you can burn up a whole mob of those motherfuckers. You bring me a couple and I can make you a few cocktails, if you catch my drift. Může to bomba? Sure. Good. I'm gonna need some empty whiskey bottles, vodka, whatever. There should be some around here. Good. I'm gonna need some empty whiskey bottles, vodka, whatever. There should be some around here. Good. I'm gonna need some... I still don't have everything I need. The film. Máme tři molotovky. Nice. You know, there's a better way to kill those things.
jo, slušnou šívou. No a budeme se po tom, co mě, co si poškrábu na nose, zkusíme splnit questík další. Jdeme se daleko k mém auto. Třeba se mý řidičský schopnosti za tu chvilku zlepšily. No a už prvního rozjezdu, od prvního rozjezdu bych řekl, že ne. Jaká bílá vajka. Tam se asi něco plní, ale nežíš se, musím zbavit těhle zombíku. Bílá vlajka. Už se pamatoval, co to je? Kde co na mě skočí? Kde co na mě skočí? Name's Marcus. Ahoy. I was fixing this piece of shit when these things came out of nowhere. See if you can get that other transformer back online while I finish fixing this one. Go. Okay. Takže máme nový level. No, aspoň kousek jsem si popel. Oh. I wanna die, I nechci umřít. Strnová šťáva, ty v plavkách, dobře. Slušně neží, jak to vypadá. Oh. Ten nožík bych chtěl, ale nemám místo, a proč se nepoužil? Proč se nepoužil molotov koktejl? 134, jo. Zbraň, to je hodně hezký.
vyhodím tohle. Jsou to nějaké věci na sbírání, jo? Nějaké flašky nebo něco? Jo, alkohol, jasně. Dnes se bude zobrazovat všude alkohol, kde bude pozbírat kolem molotovu. To je nice. Krutý achievement, plesk rána do hlavy. Ne, nechcete, abych šel zase někam dolů, do tmy. Evidentně jo. To je jako... Tohle... To si jako prostě... To je jako naschvál, ne? Tyhle to... Taková houkačka... To ne... To si to, ale jako ne. Ou, dvě hlavy najednou. Jako tyhle ty výkřiky do ztracená, to je... To je opravdu šílený, tyjo, to je fakt šílený. Everything works. Go tell Darwin the good news. Okay. I'll stay here just in case the fuses blow when you start pulling power for the lighthouse. This is for you. Thanks for the help. Co mi dáš? Peníze. To je výsměch na ty peníze. Rychle pryč odsaď. Do auta, tam jsem trošku bezpečný. No bezpečný, v bezpečí. Ty ještě teď se mi klepe srdíčko, ty.
šílení. Jak to zařvalo. Pojď, pojď. Co to tady děláš? Si je to chceš. Where the hell did I put that? Co já nevím. Tak. Když jsem něco. No ale co já mám všechno jakoby to, co chci nosit. Nic. Hello, if you could bring me back some food, I'd really appreciate it. Anything. Find me some food and I'll give you whatever I have. Yes. Okay. Go. Hurry, see what you can find. Thank you. Thanks. That's perfect. You're a lifesaver. Nic nie dám. Sama málo. Did you find the plane? Ne, letadlo jsem ještě nenašel. Okay. If Marcus said it's gonna work, let's give it a shot and turn it on. I just hope it doesn't bring down the electrical grid. No to já taky. Ha. Funguje? Looks like it works. Come on, I'll open the storage shed for you. Yes, mám skladiště. Oh, yeah. Fuj, jsem se málem lekl nový úrovně. Super. Zesilovač signálu. Nevím, co to dělá, ale chci to, takže dobrý. Nejdřív upravíme věci. Vylepšit. Seriózní mačeta. Hele, já už ji můžu nosit. Yes. Rozparováč. S tím žádnej plánek. Tak super. Teď si uděláme, teď si v tom uděláme pořádek v inventáři. Vyhážem všechno. Tak mačeta, ta má největší poškození, to si dáme první. Tady máme 140, to bude asi druhý. ...152, no jo, si dáme taky. 148. Hmm. 120, OK. 115, 112, 134, 123. Tam ty další dvě věci prodám. Ať mám místo na sbírání nových věcí. Prodáme někdy na začátku. Tady. Jo, já vím, sorry. Ty jo, ukaž to. Tak ten je hustej, ale tak za 2772. Trestající nůž na cukrovou třtinu, ten bych chtěl. Každopádně prodáme tady ten. Prodáme i tohle. Tyhle věci nechám. No, už se plížit nebudu, hlavně mi neupaluj palici, nebo neustřeluj, nebo co to říká.
Tak, tady se bereme tu věc. Ukáž tu mačetu v ruce. Oh yes. Tak jo, jdem nahoru, třeba tam něco chce někdo. Jo, chce. I saw what you did for us, and I won't forget it. The lighthouse is back online, but we need to cover all our bases. Mm-hmm. A few of us started arranging a huge help sign out in the clearing nearby, when we were chased off by those fucking things. Now, everyone's too scared to go back out there. If you could finish the sign for us, I'll make it worth your while. What do you say? Úprava pochodeň, jo. To by mohlo být zajímavý. I'll do my best. All right, good, but do me a favor. Be careful out there. Neboj, tuto laskovost velice jako udělám, opravdu na sebe budu dávat bacha. Když jsme u té úrovně, co tady je pak dál? Doba krvácení, šance na kritický zásah ostrýma zbraněma, doba otravy, jo.